Vítejte na největším veletrhu elektroniky na světě. Každý rok v říjnu se na 4 000 vystavovatelů a 100 000 návštěvníků setká v jedinečné bráně na asijský trh v Hongkongu. Pípání, bzukot, hudba, exploze herních tónin a vzdechy úžasu tvoří konstantní zvukový doprovod návštěvníkům veletrhu. Tak vypadá veletrh Hong Kong Electronics Fair a Electronic Asia, organizovaný Hongkongskou radou pro rozvoj obchodu. Veletrh každoročně přináší ty nejúžasnější elektronické novinky, ať už jde o audiovizuální produkty, počítače, elektronické hry, elektroniku pro automobily a navigační systémy, digitální zpracování obrazu, domácí spotřebiče či bezpečnostní produkty. V elegantním prostředí tzv. Síně slávy jsou k vidění stovky stylových značek prezentujících své výrobky nejvyšší kategorie. Na veletrh, v skutku mezinárodní, jezdí pravidelně i zástupci tisíců firem z Evropy, Severní Ameriky a Austrálie. My jsme mezi desítkami firem z České a Slovenské republiky zastihli pana Luďka Pacáka ze společnosti Katro Service a pana Jiřího Hledíka ze společnosti TV Tech. Jaký pro ně má veletrh význam a jaký je Hongkong? Hongkong jako takový je profesionálně vedený, kultura, služby, všechno perfektní, opravdu. Mohu říct, že první vztah obchodní jsem zde navázal před 2 lety a ten trvá a prakticky opakuji své návštěvy minimálně 2x až 4x v roce a prakticky z prvního obchodního případu se stala rutina a doufám, že ta spolupráce bude prostě pokračovat a vyplácí se tak, jako to je doposud. Jaká je tedy nutná příprava před veletrhem? Ano, opravdu, já jsem měl možnost už si i udělat nějakou přípravu doma takzvaně, takže tam byla velká šance, že se sejdu už s partnery, s kterými spolupracuji, řešíme už nové objednávky, které jsou pokračující a samozřejmě jsou i mnoho věcí objevených náhodou. Opravdu nikdy člověk neví a když už si myslí, že ten den končí, tak zrovna narazí na něco velice zajímavého. Hongkong je unikátním místem pro mezinárodní obchod. Tato nejliberálnější ekonomika světa je centrem obchodním, finančním i kapitálovým. Nabízí bezvízový a bezcelní styk a je offshore centrem pro obchod s čínskou měnou. Hongkong je celosvětově jednou z hlavních obchodních platform pro elektronické výrobky a součástky, jednoznačným lídrem v jihovýchodní Asii. Odvětví elektroniky generuje v celém tomto teritoriu největší exportní zisky. Jaká byla spolupráce s Hongkongskou radou pro rozvoj obchodu před i během vaší účasti na veletrhu? Samozřejmě ta spolupráce byla perfektní úplně od samého začátku. Jakmile jsme se dostali do kontaktu s HKTDC, tak okamžitě probíhala komunikace na velice dobré úrovni. Konkrétní záležitosti jsme řešili, letenku, ubytování a tak dále. Takže tohle samozřejmě jsme v Hongkongu, mnohamilionovém městě, tak tohle bylo úžasný, velice vítaný. A tady samozřejmě nám pracovníci taky vycházeli vstříc, zařídili nám schůzky s našimi potenciálními klientama, který jsme potřebovali, informovali nás, směřovali nás tam, kam jsme potřebovali. Měli jsme otevřenou lounge, kde jsme teda si mohli odpočinout, odložit nějaké věci a připravit se do další jednání, takže to bylo úplně skvělé a chtěl bych opravdu strašně moc poděkovat všem pracovníkům, kteří se tady na tom podíleli, hlavně tady na místě, ale samozřejmě i v Praze, kde probíhala ta základní příprava. Bylo to opravdu perfektní, děkuji moc.
Pro vystavovatele i návštěvníky je na veletrhu pořádána řada seminářů a setkání zaměřených na navazování nových kontaktů a sdílení informací o nejnovějších trendech a vývoji v oboru. Z těchto důvodů hongkongský veletrh elektroniky roste dál. Již dnes je největší na světě, a to při vysoké kvalitě všech vystavovatelů a nepřekonatelném standardu organizačního zajištění. Potřebujete ještě další důvod, proč byste na veletrhu neměli chybět? Využijte příležitostí, které na vás čekají v Hongkongu i vy.